Takže čau, vítejte u prvního videa v roce 2022. A tak jako jsem řekl minulý týden, dneska se podíváme na zbylé tři jeho evropské druhy Camponotus a také na předsevzetí z minulého roku a na ten rok letošní. Na Discord serveru Ens Czech Chovatele jsme již vybrali druh roku a nyní se můžete zapojit do kresby, nejlépe digitální, ale dobrý sken kresleného díla bude také dobrý. A ti, co se zapojí, budou mít body navíc do soutěže. Navíc k tomu server oslavil na nový rok dvouleté výročí, tak pokud jste se ještě nepřipojili, není vhodnější čas. No a začneme s druhém často zmiňovaným v minulém videu. Camponotus Ethiops, který na rozdíl od Camponotus Forelli má kulatá záda. Mají asi 11 dělnic různých velikostí, největší jsou asi o 2 mm delší než ty nejmenší. Kromě hromádky malinkatých larev, jak já jim říkám L1, mají i dvě velké L3, které se do začátku hibernace nezakuklily. Proto je důležité, pokud má přijít hibernace, aby všechen plod zůstal jako larva, která je schopná se na ní připravit. Připraví se tak, že alespoň ty dva týdny se bude teplota postupně snižovat. Pokud ale srovnáte velikost těch larev a dělení vedle nich, je jasné, že to bude něco velkého, alespoň menší major, protože tento druh je dimorfní. Majoři mají velké hlavy, krásně široké, větší než královna. Camponotus Pelicornis si zatím ale získal mou největší oblibu ze všech jeho evropských Camponotus. Sice je Cruentatus krásný druh, chovem je pro mě dost ale nepříjemný, což Pelicornis vůbec není. Chov byl zatím jako ostatní běžný Camponotus, ale tento druh má několik výrazných barevných odlišností. Královna dorazila pouze z vajíčky a dostala larvu Ligniperda, abych zajistil úspěch. Vajíčka tohoto druhu bývají výrazně oranžová. Královna a dělnice jsou barevné podle původu. Neříkám to teď určitě přesně, ale ze Španělska je tato královna tmavá. Lehce si ji spletete s Camponotus barbaricus a Camponotus sylvaticus. Má totiž jen trochu světlejší spodek těla a hlavně ta oranžová vajíčka. Dělnice ze Španělska jsou takové, jako vidíte. Žlutý až tmavě oranžový thorax. Tmavá, nahnědlá hlava a zadeček. Nohy stejné barvy jako thorax, ale světlejší. Majoři stejných barev. No jo, ale potom tu jsou ještě další barevné morfy. Královny mohou být opravdu tmavé, ale na jiných místech bývají světlé, s jasnější žlutou a oranžovou. Některé mají červenou hlavu a pak až takové, které mají hlavu i thorax jasně žlutý. Dělnice mají většinou hlavu a zadeček černý, a torák s nohami žlutý nebo načervenalý. Třeba na této fotce bych řekl, že to je nějaký exotický, třeba australský druh. Proto se mi tento druh tak líbí. Posledním druhem je Camponotus sylvaticus, agresivní hnědý druh s červeným podkladem, který při vyrušení zvedá zadeček nahoru. Mají pěknou hromádku larviček a očekávám proto velký růst na jaře. Naposledy, co jsem je ukazoval, byl to jen krátký klip s jejich chováním, kdy měla dělnice zadeček nahoru. Teď už oba nanetici nežijí
a žádná z těchto 9 dělnic neukazuje stejné chování. Uvidíme, jak ta jejich kolonie bude vypadat za další rok. Nevím, jestli budu dělat update na Camponotus barbaricus, protože to je druh, který byl ve videu nedávno. To by bylo pro tyto druhy, teď se podíváme na uplynulý rok a předsevzetí. Takže asi začneme tím, že si projdeme, jaké byly předsevzetí na minulý rok. No a celý rok jsem tohle neviděl. Mám pocit, že jsem si z toho pamatoval jenom asi bod číslo 3 a bod číslo 5. A ostatní vidím poprvé zase po roce. A tohle vlastně předsevzetí už je po páté, co to dělám. Už to dělám od roku 2018, což je pěkně hustý. Takže první bod 3500 odběratelů, druhý bod většinou videa, které mají 8 a víc minut. Třetí bod znovu natočit něco z blanokřídlých, jako dalších, což jsou kudulky, včely, čmeláci a tak dále. Udělat videa z roku 2020, která jsem nestihl. A další streamy a skénové typy série. Takže napřed bych se podíval na tohle, což je vlastně od YouTube Buddy, nebo Tube Buddy se to jmenuje, taková skvělá apka pro youtubery, takže doporučuju. No a začali jsme rok s 2300 odběrateli a teď nám to ukáže takové highlighty z minulého roku. Jak můžete vidět, tak jsme začali se 2360 odběrateli, něco kolem toho. 250 tisíc zhlédnutí a 168 nahraných videí. No a tento rok nejvíce sledovaná videa, skoro 7 tisíc, mělo nové formikárum od Estetika, skoro vlastně 7,5 tisíce, hibernace a štíři a sklípkan, což mě hodně překvapilo, že se to video tak dobře vedlo. Asi to bylo kvůli tomu fajnovému náhleďáku. A přes 8 tisíc, skoro 9 tisíc zhlédnutí mělo video s mými 4 největšími koloniemi, což je úplně skvělé. Uvidíme, jestli bude tento rok podobné video. Minimálně mám zajímavé věci o mesorech a možná jo, i pro vlastně Dark Sisterhood mám taky už něco natočeného a to ještě z minulého roku. A k tomu se dostaneme potom. Takže první bod bylo 3500 odběratelů. No a pokud víte, kolik máme nyní odběratel, tak víte, že jsme to fakt hodně přesáhli. Tento rok jsme získali přes 4400 odběratelů, když to nějak zaokrouhlím. A jak vidíte, tak je to nárůst o 230%. Potom tento rok jsme získali 241 tisíc zhlédnutí. Když se podíváme do informací, tak už máme pomalu 500 000 zhlédnutí celkem na kanále. A to ještě s tím, že jsem zvládl udělat o nějakých 7 videí méně než v roce 2020. Takže rok byl určitě úspěšný. Uvidíme, kolik videí uděláme tento rok, jak moc velký růst bude tento rok ve zhlédnutích, jestli přesáhneme 250 tisíc zhlédnutí tento rok a jestli budeme mít přes 10 tisíc odběratel. Takže tady vidíte i nějaké další statistiky, takže tento rok byl 100% hodně úspěšný. Tak a druhý bod, videa většinou přes 8 minut, takže když se koukneme na videa a začíná to tady, tady je vlastně ten livestream. První video vlastně v roce 2021. No a když se podíváme na délky videí od té doby, tak prakticky všechna se drží přes 7 minut a něco. 10, 7, 16, 17, 9, 9, to je jen upoutávka, tady byl livestream, 15, 11, 16, šup, a tady bylo pár kratších videí. Ale zase delší 23-25 minutové video o odontoplaneře. Bylo nejdelší video, co jsem zatím natočil. Hned vlastně dvě extrémně dlouhé videa po sobě. Potom video 6 minut, 9 minut, 17, 16
a tady jsem zkoušel vydávat týdně videa o mravencích v hibernaci vlastně, takže ty mají všechny pod 8. Takže ten bod číslo 2 jsem myslím celkem splnil až na teďka poslední 2 měsíce, když jsem testoval, jestli to pomůže vydávat videa týdně, i když budou kratší. Takže třetí bod, třetí předsevzetí, znova nějaké blanokřídle, jako jiné kromě mravenců. Takže snažil jsem se od začátku roku, nebo od začátku doby, kdy se hodně vyskytují, tak jsem se snažil získat nějaké kodulky. Moc jako aktivně sám se mi nehledal, ale snažil jsem se na Discordu nějak, ale nebylo jich víc než jeden nebo dva, nebo neměli víc kusů. Já jsem chtěl alespoň dvě, tři, něco takového. A to se nakonec vůbec nepodařilo. Včely, tak to bych mohl natočit video včel, co má děda. A čmeláci, to, co máme na zahradě, farmy, tak to bych taky mohl, kdyby se tam nějací čmeláci uchytili. Ale to se ještě taky nepodařilo. Co se týče vos a vosíků, tak minulý rok se mi nepodařilo chytit ani pomalu spatřit žádnou samici, žádnou královnu, což byla škoda. Ale tento rok se mi podařilo chytit samici vosíka, takže uvidíme, jak přežije hibernaci, a když tak uvidíme, jak to bude s ní vypadat teďka na jaře. Co se týče bodu číslo 4, to úplně nevím, která to měla být videa, ale mám pocit, že to byly nějaké videa jako o hibernaci a něco takového, co jsem myslím zvládl všechno. To byly tady ty parazitické královny a tak podobně. Takže to jsem zvládl, víceméně asi jo. A pátý bod, takže to byly streamy a ASCII nové typy sérii. A streamy celkem byly 3 minulý rok, to byl ten první, hned ten další nedělní a potom poslední, který má přes 2000 odběratel, což je super, ten byl nejvíc promakaný ze všech. Tenhle stream byl až v dubnu, takže poslední, takže nebyl úplně, že by byl tak dávno, ale byly jenom 3 streamy, ale zase ta kvalita se u nich zvýšila, takže si myslím, že to bylo dobrý. Akorát další streamy už se mi nepodařily. Nebo nenašel jsem si na ně čas, prostor a nepřizpůsobil jsem se k tomu. Takže Ask, ten se tento rok vůbec nepodařil. Zatím jsem ho měl myslím dvakrát, tady je Ask 2, zatím byl jenom jednou za rok. Minulý rok se nepodařil vůbec, což je škoda, protože to je takový dobrý koncept, různě jako v chovech různých živočichů se to hodí dobře. Akorát normálně během roku jsem zodpovídal desítky, stovky, možná i tisíce dotazů od různých lidí s tím, jak rostly odběratelé, tak bylo víc a víc dotazů nejenom v komentářích, ale na sociálních sítích. A také na Discordu máme kanál, který se jmenuje Otázky pro NSCEK, a tam zodpovídám otázky. Ne všechny samozřejmě, ale většinu z nich odpovídám a vidíte, tady jsou třeba nějaké nové. No a poslední věc z bodu 5, to jsou nové typy sérií, tak to jsem splnil, to byla hlavní věc, co jsem měl už 2 roky potom jako v přípravě, tak to byly ty profily taxonu, pak na to přišla doba a to bylo to nejdelší video, skoro 26 minut. A s tímhle bych chtěl pokračovat, s tím, že tohle bylo takové jako prototypové video, bylo tam asi většina z toho, co jsem jako chtěl, a rád bych na tom stavěl a udělal další profily druhů a rodů. Když se teď podíváte, jaký byl růst odběratel v tomto roce, tak můžete vidět, že od 9.2. byl ten růst masivní až po tady někde září, kdy se to potom zastavilo až do teď. No a to bylo způsobené tím, že jsem si tady někdy založil TikTok a zkusil jsem tam přidávat nějaká videa. To se opravdu hodně uchytilo a teďka už je na TikToku nějakých 60 tisíc sledujících. Jenomže potom teďka přes prázdniny a takhle ten TikTok úplně stagnuje. Podobně jako stagnuje celý růst kanálu, když se podíváte na normální zhlédnutí v tom období, kdy prostě byl ten růst, tak bylo 2000 během měsíce nebo i míň, někdy to bylo i za týden, za dva. No a teďka, když se podíváte na posledních pár videí, tak to je všecko do 500 zhlédnutí, což je úplně žalostné. Ale tak je to pochopitelné s tím, že
je ta hibernace a YouTube absolutně neukazuje videa ani odběratelům. Protože kdyby to ukázal aspoň všem odběratelům, které mám, nebo aspoň polovině, tak ty zhlédnutí by tady bylo mnohem víc. Takže uvidím, třeba se mi tento rok zase podaří TikTok oživit, víc to tam rozšiřovat a hlavně zrušit ty misinformace, které tam rozšiřuje třeba N-Spark a podobně. Teď se asi můžeme jít podívat na předsevzetí na tento rok. Takže prvním z nich je 10 000 odběratel. Prostě přidáme nulu za ten tisíc a uvidíme, jak to bude tento rok. Jestli budeme mít zase růst třeba těch 5 000 odběratel tento rok, což by bylo také ideální, tak budeme mít přes 11 000, možná i 12, což bude absolutně krásné. Jenže nevím, jak to bude vypadat se soutěží, časem a podobně. A to se taky týká předsevzetí čísla 2, což je více videí po maturitě a přijímačkách. Protože tento rok mám maturitu a potom přijímačky na vysokou, tak nebude tolik času a prostoru a fakt ho nechci dávat ostatním věcem, aby se to prostě povedlo a takhle. Takže sice ten růst největší byl od února do července, ale nebude v ten moment tolik času, tak chci potom od června do září vydávat ty videa častěji a oživit tu komunitu nejvíc v tom létě, kdy je na to nejvíc času a snad se bude i nejvíc dařit. Třetí bod, pokračovat s profily druhů a rozšiřovat web. Takže profily druhů, to je ta moje nová série videí, a rozšiřování webu, to je samozřejmě formikaristika.cz, kterou jsem založil ke konci roku 2021 a postupně už se rýsuje to, jak to bude vypadat. Nemyslím si, že to bude potřebovat nějaké větší překopání, zatím se mi to líbí tak, jak to je, a i když bych si možná představoval trošku jinak rozdělení tady tohohle, kdybych to chtěl, možná ještě, aby to tady bylo rozdělené a blablabla, no, prostě rozšiřovat to dál. Teď, když se podíváte, tak je tady popsaných už mám přes 10 druhů možná. Každý druh má tady vypsané informace, můžete se tam dočíst, je to samozřejmě česky, pokud si to přeložíte, tak překládač to trošku zvládá překládat i do ostatních jazyků. Ne sice úplně nejlíp, a tak nějak to je a no, takže tak. Rubble Manika, no jo, skvělý překlad. A dalším předsevzetí je připravovaná videa z roku 2021. To se týká videí, které jsou tady ve Video Progress, které jsou v kanále na Discordu. A jedním z těch videí je reakce na vaše formikária a kolonie, jak preparuju exotické mravence a jak chovat mravence 2.0. Tohle jsou tři videa, které mě napadly během minulého roku. Už vidíte, že tohle je třeba návrh z roku, teda tohle už je návrh z května. No a tyhle jsou taky přidané už dávno. A třeba to video, jak chovat mravence 2.0, je opravdu důležité, protože v tomhle videu, jak chovat mravence, které je teďka na YouTube, tak je spousta takových nepřesností, je krátké a chtělo by to rozhodně obsáhnout ze všech různých věcí a udělat to třeba ne úplně půlhodinové, ale samozřejmě delší a tak, aby tam bylo všechno to, co bych chtěl, aby začátečník věděl hned do začátku. Takže to jsou asi videa, které chci udělat tento rok s těmi exotikou, s tou exotikou a s těmou reakcí, to se dá počkat a tohle bych třeba zkombinoval s Askem, to by bylo třeba také dobré video. No a páté předsevzetí, to je více živočichů, samozřejmě do videí, takže to udělat konečně video o Špexonovi Cyrilu Torianovi. Udělat více o stonožkovcích a udělat nějaké o dalších třeba izopodách, potom co tam mám dál ještě, no nějaké ty mlže plže, prostě takové ty další živočichy, které doma chovám a ještě jsem u nich nic nenatočil, tak to bych rád a samozřejmě ještě updaty na albinu a updaty na euskorpiuse. Protože samozřejmě s rozšířením druhů a živočichů přijde i rozšíření komunity a kanál může růst vesele dál.
Takže to by bylo asi tak všechno k tomuhle videu a k tomuhle předsevzetí. Zase se na minimálně segment s tím předsevzetím celý rok nepodívám. A doufám, že jste si video užili. Pokud máte nějaké otázky, tak šup do kanálu na Discord serveru. A přeju vám všechno nejlepší do nového roku, chovatelské úspěchy, ať se vám povedou ty vaše předsevzetí. Takže díky moc a čau.